Florbal ve Vysokém Mýtě už slaví čtvrtstoletí. Tento poměrně mladý sport se zde těší oblibě u dětí i dospělých. To dokazuje fakt, že za FTC Vysoké Mýto nastupuje v různých soutěžích českého florbalu aktuálně 315 hráčů. Celkem je to 12 týmů. Od přípravek přes dorost až po dospělé muže i ženy. Florbalový klub vlastně přivedl, nebo florbal vůbec do Vysokého Mýta přivezl Pepa Mlejnku. Určitě všichni znají učitele ze stavebky. A v podstatě se to promítlo i do názvu celého klubu FTC jako florbal tenis, protože vlastně to úplně ty první počátky byly právě tenisti, který se postarali o to založení tady a Pepa zajistil vůbec nějaký první florbalky a takovéhle věci v roce 99. A od roku 2002 jsme vlastně oficiálně registrovaným a platným členem českého florbalu jako oficiálně registrovaný klub. Ten zásadní zlom vlastně nastal v FTC kolem roku 2006, kdy těm prvním hráčům, kteří začínali s florbalem, tak dorostly děti do kategorie starších žáků a v roce 2006 vlastně se přihlásilo první mládežnické družstvo, což byly povětšinou synové těch kluků, kteří to tady zakládali. Florbal zažívá dynamický vývoj po celém světě a tak není divu, že jeho obliba stoupá také u nás. Neuvěřitelným způsobem se zrychluje a česká reprezentace tomu jako obrovsky dodává jako pomoc, protože ty výsledky, které se udělaly, ať už vícenásobní mistři světa v juniorech, nebo i Ačko, který vlastně mělo teďka medaily, tak samozřejmě ten florbal neustále jako posunují a lákají další a další hráči do tohoto sportu. Vedl mě k tomu můj tačka a můj brácha, protože oba dva hrajou hokej a od mala jsem to chtěla zkusit, tak jsem začala ve škole a chytlo mě to, baví mě to, protože to je kolektivní sport, máme dobrou partu a žiju s tím. Baví mě, že jsou turnaje, že si můžu zahrát nějaký sport a že můžu hrát s klukama. Já jsem můj tým potkala ve škole a tak oni řekli, jestli chci hrát s nima, tak jsem řekla, že jo, a teď jsem strašně ráda, že jsme se potkali a je to fakt skvělý tým. Začít s florbalem je přitom velmi jednoduché. Když se podíváte na naše stránky www.ftcvysokemito.cz, tak se tam dozvíte termíny všech tréninků a kdykoliv se dá na ten trénink přijít, můžete si to vyzkoušet, jestli to bude bavit, nebude bavit. Já bych určitě chtěl z naší strany poděkovat všem rodičům, kteří nám dali tu důvěru a dali k nám vlastně svoje děti. A troufám si tvrdit, že budeme se trošku pyšnit tím, že počet dětí do 18 let v našem klubu atakuje hranici 250, což na město Vysoké Mýto je úplně fantastické číslo. Takže za to určitě díky. A pokud máte chuť a ten sport vás baví a zajímá, určitě to s náma přijďte vyzkoušet, protože to není finančně náročný sport. Máme vlastně jenom roční příspěvky florbalku a můžete jít hrát. Týmy FTC Vysoké Mýto se tradičně těší také ze silné divácké podpory. My jsme před Vánoci odehráli derby z Litomyšlí, což je náš největší rival sousední. A tady se tísnilo přes 300 diváků a mělo to fantastickou atmosféru. Pískali to rozhodčí z Liberce, který sami potvrdili, že jako něco podobného na takovýhle úrovni ještě neviděli. Většímu rozvoji by klub potřeboval novou halu, neboť ta stávající u domova mládeže přestává kapacitně stačit. Je vytížena také ostatními kluby a proto tréninky ani zápasy nemůžou plánovat v takové míře, jakou by potřebovali.